Takže zdravím všechny lidi u jejich obrazovek a zdravím vás z nové série, která se bude jmenovat Command série. Co to znamená, vysvětlíme ji za chvíli, ale nyní bych si měl představit já. Moje jméno je Smooky a tady vedle mě je Lalana. Ale jinak si budeme říkat občas Honza a Eliška, protože to jsou naše reálná jména. Takže, ale teď o co v command módu vlastně jde. Bude to něco jako normální mod nebo mod pack. Prosím, přestaň tady tancovat, díky. Bude to něco jako normální mod nebo mod pack, ale jen za pomocí command bloků nebo nějakých příkazů. Samozřejmě to nebudeme hrát v kreativu, ale v survivalu a budeme muset vždycky něco splnit, aby jsme mohli si dovolit každý jeden... Pane bože. Aby jsme si mohli dovolit každý jeden nějaký příkaz. Pokaždý, když splníme nějaký ten úkol. Tak. Myslím si, že teďka už je čas na to, aby jsme se do toho vrhli. Co říkáš, Lalano? Čau, Les. A pak jsem nakladu, tak hodná. Eli, no. Mně se jdeš, tak jsem tam hezky stál a ty mě do mě čutneš. Proč nemám někoho lepšího než devítiletou sekrou? No nic, tak jdem to načít. Takže, zdravím vás teda všechny znova. Ještě z normálního světa, ve kterém tady už budeme normálně hrát. A bude se tady odehrávat děj po většinu série. A jak vidíte za náma, vygenerovali jsme se u nějaký vesničky, ujistuju vás, že to je náhoda, že jsme si nevybrali schválně sít, byl to totálně random. Hele, tam jsou koně. No bravo, ty třeba budeme někdy potřebovat. A cíl dnešní pro naší epizodu, aby jsme si mohli dovolit první command, neboli příkaz pro neznalce angličtiny, je získat emeraldový blok. A samozřejmě oba hledáme kovárnu a kdo tam bude první, bere si věci. Ne, rozdělíme si, dělám se srandu. Tak jo, vypadá to, že tu kovárna ale nebude. Ne, je tu. A vypadá, že tam bude dokonce i první. Dokážu to. A trošku lagy. Mám to nejlepší. Mám gold. Mám plingy. Já, co máš ty? Krumpáč. A 4 tips, saplingy a 2 gold. OK. Takže v dnešní epizodě, teď jsem obhlídl pár villagerů a zjistil jsem, že jsou tu 3 možnosti, jak získat emeraldy. A to je buď získat wheat, nebo získat coal, nebo musíme zabít pár krav a získat kůži. Takže, kterou z těch možností si vyberu, nebo můžeme zabít koníky? Já jdu zabít koníky. Ne, počkej. Zabít koníky! Tak já si teďka dojdu pro nějaké dřevo a měli bychom zabít i ovce, aby jsme měli postel, takže než tady pokácím nějaký ten strom. Já obstarám to jídlo. Tak. Já jdu zabít ty ovce. Jo. Já ty to. Ale my je dáváme na jeden ten ránu. Tou kamenou sedírkou. Lol, to jsem nevěděl. Na jednu ránu, jo? No, na jednu. Tak to je dobrý. Ale musíš vždycky počkat, no. Tak já už mám, já mám 2 vlny. Jo, dobrý, tak máme... Mám na svůj postel, takže jo. Takže já to teďka shrnu. Takže... Došli jsme si pro maso, zavěli jsme pár ovcí. Máme tu i dřevo. Takže teďka se musíme připravit na naši těžební výpravu. Nebo jak to mám říkat. Jo, dobrý. Kurně porda. Co je? Nic vůbec, nic. Pane bože, kurvý porda, co se stalo? Nic vůbec, nic. Proč ty těžíš to dřevo tady? Já to zabiju. Zasloužíš si masem do ksichtu. To já rychlejš. Ještě jednu sekeru, prosím. Já nemám cobblestone. A když ho načutej někde tady z kostela. Nezničíme celou vesnici, ale kvůli tobě. Kvůli tobě ničíme celou vesnici. Potom myslíš, že s námi budou chtít obchodovat? Co? Jo. Co jsi chtěla? Sekiru? Jo, sekiru. Takže, jsme teda vybavení plně k
krumpáč, torče, lopata, sekera, všechno všechen normální stav a potom to jenom to jídlo. Pane bože, kill me. Netěž dřevo, jdeme těžit to koul, musíme najít koul, takže já se jdu kopat hnedka tady. Přímo tady budem kopat. No tak kopej, já jdu za tebou. Jestli spadnu do lavy, to tvoje chyba. Tak si pere. Tak jo, prokopáváme se k jeskyni. Ty vole. Ty jsi fakt retardovaná. Tady někde musí být koul. A někde slyším toho zombíka. Tady musí být koul. Je... Když něco zničíš. A já. Zničila jsi můj blok. Já tě rozsekám. Víš co jsem? Jsem nějaká ta příšera. Kdo zase zničil tu torč? Ty to pořád ničíš. Já ne. Ne, ty ne. To je tvoje šauma. Hele, sláva. No, můžeš jít první. Ale já spíš tady, já to budu kopat. Ale Iron se taky samozřejmě bude hodit. A naším cílem, opakuji znovu. Najít emeraldy a udělat emerald blok. Ne, ty tupá ženo. Emeraldy můžeš najít jedině v Extreme Hill Biomu, což mi nebudem fakt hledat Extreme Hill Biome. Koupej všecko uhlí, ne redstone. Já beru železo. Ale řeknu ti to takhle. Ten koul, který si nakopeš, za ten si měníš. A když nebudeš, než splníš to, abys měl dostatek koulu na emerald block, tak hold, nebudeš mít příkaz. A nesplníš cíl této epizody. A to teďka ještě nějaký použiju na torče, protože potřebuju něco vidět. Tak jo, ne, jsem ten koul teďka zahodil. Ne, jsi mrtvý? Jo. Tak jo, já běžím za tebou, Eli. Nic neumírej, neumírej, Eli, neumírej. Pane bože, jsme v krizové situaci. Dobrý, jsem v pohodě. Já nevím, kde je ta naše gazen. Eli, běž tam zpátky, kde jsem byl, já běž pro mý věci. Já mám i tvoje věci, všechno mám. Mám všechno moje? Já jsem skrytý. Co jsi jistá? Jo, mám všechno. Máš všechno? Jo, mám všechno! Jo, mám ty tvoje věci, hlavně ty tvoje krumpáče a vlny. Jo, dobrý. Hele, žeby? Yes! Já našel to dílu? Nezabij se. Ne, ne. Tak vojilo. No to tak já budu hledat a střídu to tady, abyste se diváci nenudili. Takže zatím čus. Vypnu se. Víš, že Eli, dovol mi, abych ti udělal krátkou přednášku o Minecraftu 1.9+. Musíš! Prostě! Nesmíš máchat pořád takhle, protože musíš počkat, jestli ti ten meč doplní, chápeš to? Vidíš ten meč na obrazovce? Na veprostře? Tak musíš takhle počkat, jestli ti to doplní a potom máchnout. Takže to byl krátký a menší film na začátku série. Samozřejmě... Kde je se creeper? Jsem tě... Jo, zabít, já ho nechci. Oh, on to přežil, měl nějak hodně života. Tak jo, Já jsem osvětlovat. Sakra, práce. Aha, já ho mlátím lopatou, proto ho nemůžu umlátit. Jsem si měl trošičku nevšim. Hele, tady jde cesta nahoru. Hele. Dva skeletoni fajtí proti sobě, lol. Nepadne z nich nějaká hlava, když se zabijou? Ne, nepadne, to je jenom, když creeper zabije skeletona, nebo zombíka. Tak jo, já jsem teďka našel docela velký naleziště, nahoře, to byla horní cesta. Sejdeme se pak někde, jo? Takže... Kolik bude mít koulu? Já se určitě nějaký budu muset použít. Diamanty!
Máš ještě ten Iron Pickaxe? Zastavte tam pořádně, já tam dojdu. Já O, jsem šla tam. diamanty hned v první epizodě, pane bože. Tak to je super. Ale už nemám ho moc, jako. A nemám jiné. Tak s ním nekopej nic s tím Ironovým, proč vždycky ty si ho nešetříš, kop kamenem, pane bože. Tak jo, hop, je tady. Už nemám skoro žádný bloky. Tak. Tak jo, vykopej je, dávám ti tu. Koukni nahoru. Ohohoho, tak to je krása. 6 diamantů. Potřebujeme aspoň... 8 dě. Jo, potřebujeme 5. Takže super, každý bude mít super pickaxe, tak to je dobrý. To je dobrý. Zatím s nima nic nedělej, jo? Jo, hele, a tady máš ještě jeden iron, jo? Jo, já jsem tam dal letalovat i svůj iron, jo? Jo, dobrý. Ok, tak já jsem zpátky. A bohužel z mého těžení, co jsem tady těžil, a pokoušel jsem se najít diamanty nebo kou, nic moc nezešlo, ale 29 Aeronu se taky hodí. Takže. No, tady to vyberem nějaký. No, ale jdeme. Jdem všecko a stěhujem se. No, čau. No, jde ta jeskyně, do který jsi mluvila. To už je vykopaná, tam už nic není. Ta byla... Já ti ukážu, kde byla. Tady bylo to. Au. Mám všechny ty diamanty u sebe. Pojď sem. Máš je u sebe všechny. Jo, pozbírejme věci. A nebože. Ještě, že jsem chtěla vyhodit všechny ty diamanty. Jo. Tak já... Teďka, až se tam dostanu, tak... Nestřihnu to asi, než se tam dostanu. Asi jo, takže uvidíme se, až tu Lalana přejde. Hele, našel jsem jeskyni, hlásím. Počkej, jdu za tebou. Ale tady ještě Iron. Jo, já zatím postavím cestu. Láva, tam je? Počkej, my jsme tady byli. My jsme to nějak, jsme si nějak nešimli týhle části. Jsme blbci. Jdu dolů, čau. Hop. Tady je dost koulu. Koukni. A až tady koul, že mi prasknu krumpáč, naštěstí mám ještě druhý. Tak jo. Tady fakt bylo dost. Já tady mám strašně moc iron. Byl tam jeden iron, ten se vykopala. Bylo tam 3. Pak to takhle postupovalo a najednou jich mám... Já už mám v inventáři tak a čtvrt iron není. No tak jako já kopu dál, protože tady už není další jeskyně, takže jdu hledat. Ano, tam kopej. Já budu osvětlovat. Tačka. Hlásím jeskyně. Jak ne, taková zvláštní. Počkej. Skaču. Jolo. Jdem tady nebo tato, tady? Tady. Aby jsme tady do... Tak tady nic není dobrý. Oh, tak se rozdělíme a potom seš tak sejdem, když tak si řekneme, jaký jsme se v řadnici. K tomu mrkvovýmu spawnu. Lávovýmu spawnu. Jak se, je tam strašně moc těch láv. Když počkáš. Jo, čau, jsem naproti. Ne, no tam, ne, obráceně spawnu. No tak tam jdi. Ke mně. Ale ne, jestli mě zase strčíš do lávy, tak tě rozsekám. Styď se. Buď tady v rohu a budeš tady klečet. Ani mu do lávy. Hele, kostík. Ty achievementy zase se nějak podělali. Jak to, že jsi dostal achievement za Monster Hunter, když už jsi porazila tolik nepřátel? Nebo ne? Nebo jsi ještě žádnýho nezabila? Já jsem mu chcípla na to. Aha. No to je smutný. No, po dlouhém kopání koulu jsme konečně našli něco zajímavého, co by vás i diváky mohlo natchnout a tím je tento krásný dungeon. Že snad ním najdeme nějaké diase, nebo i koul. Tak jak vidíte, máme tady dva stack koulu a kousek něco má možná ještě Lalana. A no, uvidíme. Stack a půl mám. Stack a půl, no tak to by mohlo být dobrý. To by už jsme na kurde, ten, kdy emeraldový blok i mohli mít. No co, jdeme dál prozkoumávat. A jdu, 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 a
Tak, pan Enderman se nechal tady zabít krásně. Že to bychom snad měli mít na jeden emerald blok. Já mám stack a půl, kolik máš ty? 3 stacky. A půl. Takže každý to je tak na 3, 6, já to měl stačit úplně do pohody. Aha, našel jsem ten. Bude stačí, když to osvítíme. On to dává poison. Hej, uvnitř. Dobrý, jsi v pohodě? Nechcípneš? Ne, dobrý, ještě ne. Tak já to tady zničit. Že měla by. Au. Au. Au, už jo, už cípám. Dobře, po tobě. Tak cípám už. Zabarý kard. Už nikam nejdu! Tam jsou 3 endermeni. Takže jsi chtěla říct, že tam jsou 3 diamanty. Ok, tak já tak jde nahoru teda, jo? No. Honzo, víš, co bude nahoru? Lapis, yes! Prostě koupej cestu nahoru. Takže, už víš, teďka se jdeme. Se pipnout, nebo si najdu. Je dobrý. To už je třetí jesky, nie! Ale no! Voda! Zastav to, Eli. Já už to zastavuju. Tak. Takže, nežem. Než jsme za celou dobu nedatáčeli, ale tak tohle je takový mezník pro ty, co nesledovali. Byli jsme teďka v dolech, máme 300 taky uhlí, koukám, že přesně, to je úžasné. A potom máme lapis. No vidíš, nemáš to přesně, nejsi cool. Ale teďka je důležité, že jdeme už na povrch a tam... To taky nemáš přesně. Mám 300 taky přesně. Hej. No to je jedno. Tak teďka už jdeme na povrch a snad nám bude náš koul stačit na ten emerald blok, který by nám umožnil krásný příkaz. Ty jo, to bude úžasné. Já se musím odpočinout, to kopání je námahavý. Hashtag kopání jsou hardcore. Ale že bychom byli na povrchu? Čekaj, já už jsem kopu tady v hlíně. Rozsvětí. Jo, jsme venku. Ale že bych našel lesničku naši? Co to je teda naše? Ale zombíci hořící, s tím asi jdu popovídat. Ne, tak nejdu, jsou u něj i creepy, jsou tam i creepři. Jo, je to naše. Dobrý. Tak jo, ty máme ještě nějaký resta. To není naše, ne? Je. Ale my jsme měli tu studnu rozkopanou, měli jsme tady tu. Aha, my jsme prošli jinou. My jsme v jiný vesnici, ale... To nevadí. To je dobrý, rozkradem to tady a potom půjdem dál. Já se radši podívám po těch obchodech. Nechci tebe. Tady už mám, dobrý, tady si ty hajzle. Tady žer, dám ti zlato, dej mi emeraldy. Ok, to jsme měli. Jdeš, Eli? Jsem tady. Tady, a já jdu hledat tu vesnici, buď jdeš se mnou, nebo jsi sama, tam. A tyhle planině musí prostě být taky. To má malý jump. Prostě ho, prostě ne, rozdělíme se, to bude rychlejší. My prostě... pak se budem půl hodiny hledat, takže. No a pak když ty najdeš vesnici, tak já se za tebou přijdu, ty řekneš souřadnice. Chápeš? Easy jak facka. Sakra, ztracen v poušti. Jsem ztracen v poušti, nemůžeme stále najít naše vesničku a tak bloudím v poušti, rozdělili jsme se a snad bude naše výprava úspěšná. Sakra. Došel jsem teda k lavaně a hledáme svou poušť, protože já jsem šel někam do pouště a to nebylo dobrý. Hele, něco vidím. O, našli naši vesničku, konečně. Naše vesnice! Pane bože, jsme se ztratili. Pejsanek. Pojsaneček. Já mám pejsanka! Ach jo. To si může zničit nebo. Počkej, já potápat, co by se ještě mohli to. No co? Hele, jsi mi sebral tu kytku.
Pojď, pejsánku, já jdu teďka do vesnice se ubytovat. Jsi to, no, hodnej. Ale seď. Hodnej. Tak. Našli jsme konečně naší zaslíbenou vesnici. A teď už musíme jenom vyměnit pár koulů, pár staků koulů za ten krásný emerald. A poté si budeme moct zvolit jeden příkaz. Tak jo, kraftím náš úžasný emerald blok. Tak jo. Tady je první úkol splněn, tady jakhle bude. Po pár hodinách, nebo spíš minutách, hodinu minutách, no po jedné hodině. To není ono, to je vedlejší událost. Důležité je, že jsme splnili první úkol. A tím je, že se dokázali konečně mít ten emerald blok, ještě nás bylo trochu koulu, ale to je nepodstatné. A teď si tady zapalíme jen tu naši řepu. Zapálíme si řepu. OK. Jak chceš, jak chceš, jak chceš. Pane bože, pane bože, pane bože! Ne, doufám, že se vám tato epizoda líbila. Ten, do příště popřemýšlíme o tom... Do příště popřemýšlíme o tom, jaký komand si zvolit a... Popřemýšlíme i nad tím, jaký bude náš další úkol. Prostě to bude něco úžasného. No, zatím se s vámi loučíme. Moje jméno je Smuky. Au. A ten, kdo mě praštil, nebo ta, kdo mě praštila, je Lalana. A zapalte si řepu. To je hláška dne. Čau.